To je showman. Ty, já se bojím, ty, já už se propad. Ty vole. To je náš utopí. Já bych sem vyjel, ale už bych nevyjel. To já se nebojím. To mám pod kontrolou. To je pěkný. Píčo. Dobře to praskalo. A zrovna největší hloubce, tyjo. Kam se hrabe Indián s pakrem, ty vole? Tady jsou lepší závody, vole. Praská hezky, vole. Ty vole, pěkně praskala.